Ahoj, lidé dobří. Máme 3. května. Podle předpovědi by mělo pršet. Tak zatím je tam jenom zataženo. Tak uvidíme. A my si přečteme něco z minutěnky. Zamyšlení pro dnešní den má název Trpělivost. Trpělivost. Vítězství nad situací. Pán situace. Netrpělivý již prohrál. Vítěz nad sebou je trpělivý. Trpělivý se vnitřně spojil s dobrým výsledkem. Jde za ním, ten ho vábí, sílí, jako by se vléval do jeho duše. Trpělivý umí nevidět své oběti, umí čekat, je si jist. Chudý a slabý je, kdo není trpělivý. Vím, komu jsem uvěřil a jsem si jist. To je slovo apoštolovo. To je gesto trpělivých. Velitel Kutuzov. Není nic silnějšího nad tyto dva vojáky. Trpělivost a čas. Ti dosáhnou všeho. Žádná výmluvnost nepůsobí přesvědčivěji než trpělivost. Ta překoná i zlé lidi. Dvojí je umění v zájmu pokoje. Neurazit a urážky si nevšímat. Snaž se žít s pohledem na tichého beránka. Víš, co a jak trpěl, jak mlčel. Snaž se sloužit Bohu bez ustání, se svatou bázní a s poníženou pokorou ve všech věcech. To ochrání trpělivost a vše se sladkým srdcem. Amen.